ale uduj, podej mi to, podej mi to, prosím, prosím, tam jdeš, podej mi to, vykašej mi to, co to je? To je zase nějaká pejčárna, to je zase nějaká. Ale dobro se vyspal. Slova jak z mramor. To je u té babky, jak bude bez ní chodit. Musím jí vůl přinést. To je moje parkantě, nevím, co jsem. Ty nerdáde je zkoušné, že komu beru parkantě. On mě dal pod zamek a jsem odra za parám, jsem magr. Ježiš, tady je to krásné. Jako v problémě. Já vám to vytáhnu. Ježíš, Franto! Čeče, co bylo, co bylo? To bylo normálně, to jsi neviděl nikdy. To bylo prostě něco takovýho. To bylo takový jako těleso a teď on tam byl takový jako zupán. A měl takový zupán. A takový jako, takový typán, jo. A teď se měl takový hupán, jo. A teď měl takový hapán a teď to, jo, a to bylo takový bobán, jo. A ten tam normálně vyndal takový kabán, jo. A ten to tam dobá. To bylo takový, že prostě nikdo a všichni tomu nevěřili. Prostě to byl zážitek, rozumíš, na celý život. Já se z toho asi už nikdy nevzpátru. Podnikl jsem tuto cestu napjat očekáváním, co na jejím konci najdu. Jestli se potvrdí mé podezření, bude to v kulturním světě bomba. Co chceš? Zbláznil ses? Ruce i nohy mě mrznou! Ane mi přičaruj ženicha a peníze a hodně! Posloucháte zprávy. Stala se nepříjemná věc. Zmizelo jedno letadlo a jeden Franta.
Ve výšce 8 km je minus 21 stupňů. Pole jasno. Příští zprávy uslyšíte v 10.40.
We'll be right back.